Ve světě Rýbrcoula a Hastrmanů. Pohádky a báje Němců z Čech, Moravy a Slezska. Text Lucie Römer. Překlad do německého jazyka Martin Herbert Zingl. Audioknihu vydalo Shromáždění německých spolků v České republice v roce 2022. Vznik této knihy podpořili Úřad vlády České republiky a Ministerstvo vnitra pro výstavbu a domov Spolkové republiky Německo. Děkujeme.